Grillujeme Šášo Krastyho. Vtípky, fóry, láska. Levná výroba. Táto! Pohřeb Hymana Krastovského. A posten fas Hildechr, prázdný sud vždy hlasitě duní. A dnes je tímto sudem mé srdce. Měl rád svůj řád, na práva židů dbát. Odešel na věčnost, rabín Krastovský spát. Ach, Heršle, už si přelouskal ten exodus. Ja. Hrátky s taťkou.